Sobotní blok festivalu Seifertovy kralupy začal na Kralupském hřbitově. Starosta města pan Petr Holeček pozdravil hosty. Velice rád přivítal i básníkovou dceru paní Janu Seifertovou Plichtovou, která je na festivalu pravidelným a milým hostem. V hřbitovem zazněla krásná hudba v podání učitelů základní umělecké školy. Atmosféru doplnila Valerie Zavadská přednesem Seifertových básní. Poté starosta města Petr Holeček společně s ředitelem městského muzea Janem Rackem položili na hrob básníka kytice k uctění jeho památky. Program pokračoval v Kralupském muzeu vyhodnocením básnické soutěže. V sále Jaroslava Seiferta měl úvodní slovo ředitel muzea dr. Jan Racek. Přivítal hosty, zvláště dceru Jana Seiferta, a slovo předal předsedovi poroty panu Václavu Procházkovi. V letošním roce udělila porota celkem 4 ceny. Ale i ti, kteří žádnou cenu nedostali, určitě psát nepřestanou, jak řekl pan Procházka, tak pohled na básně bude mít každá porota jiný. A nedá se říci, že je někdo lepší nebo horší, ale prostě se v letošním roce porota rozhodla takto. Vítězné básně si mohli autoři poslechnout v podání naší přední herečky Valerie Zavadské. Mozaika básní a kytarového doprovodu skladeb o lásce zpívajících básníků v podání pana Procházky byla určitě pro autory nezapomenutelným zážitkem. Čestné uznání si odnesla Libuše Semecká, cenu města Kralup nad Vltavou obdržela Jindra Lírová za podzimní básně o Kralupech. Tichému městu, městem jen tak bloumám si, z listí jsou lůžka rozestlaná. Je dušičkové počasí, já procházím se v něm sám. Tma mlčky žourá do světílek a mlha se ještě neprobrala. Nad řekou žádný ptačí trylek. Je listopad, ten dokáže brát zma. Dalším oceněným byl Jan Horníček, který se ale předávání cen nemohl zúčastnit. První místo si odvezl až do Brna mladý básník Jan Váňa. Jeho cyklus básní Spjatých s Norskem porotu v letošním roce nejvíce zaujal. Proč právě Norsko? No, já jsem v Norsku vlastně strávil poslední rok. Byl jsem tam studijně, takže to byla taková přirozená reakce, jak jsem se rovnával s tím prostředím. A vlastně to přišlo samo. Jsou to vaše první básně, nebo již máte nějakou jinou zkušenost? Vlastně píšu nějak delší dobu, ale asi tam ty dojmy byly nejsilnější, takže možná ten pocitový materiál, který jsem zpracovával, tak vlastně mi umožnil s tím pracovat takhle silně až teď. Minulý týden před tisíci roky žil jsem sen o bytí všude a nikde, o moci nad životem, o ztrátě odpovědnosti za něj. Líbal jsem roztržené nebe a vpíjel se do středu vonavé skály. V jeden moment jako absolutní božská vertikála. Bohem jsem byl já sám. Potkal jsem strach ze smrti, za to může ona. Potkal jsem radost z prodlévání, za to může také ona. Vše, co zůstalo, je suché konstatování a díra v podrážce vláčených duší zejících do věčnosti. Chystáte se někam do zahraničí, nebo vaše další básně budou z našeho prostředí o české krajině? Určitě bych teď rád pobyl v Česku delší dobu, zase tady jako doma, a třeba napíšu o Kralupech, protože se mi tady líbí, už jsem se tady nějak procházel a přece jenom ta česká příroda má v sobě určitou takovou malebnost a takový větší klid než ten sever, takže třeba to bude, třeba mě to inspiruje k něčemu úplně novýmu, ale s tím psaním básní je to takový, to vypadá jako alchymie, ale kdo ví vlastně, co se bude dít. Závěrečnou znělkou festivalu a slovem starosty bylo ukončeno předávání cen vítězům autorské soutěže Seifertovy kralupy 2014. O rozhovor jsme ještě požádali pana Petra Holečka. Seifertovy kralupy jsou vaší jedinou příležitostí k přečtení básní během roku, nebo patří básně do vaší knihovny?
Tak mám taky v knihovně básnické sbírky, to je pravda. Je fakt, že v dnešní době na ně mám poměrně málo času, ale protože jsem i bývalý učitel češtiny, tak samozřejmě literaturu a i poezii mám rád. Kromě Jaroslava Seiferta, který je ještě váš oblíbený básník? Tak já mám rád romantické básníky, mám třeba Motřeha Máchu. Jo. Jeho Máj je moje velmi oblíbená skladba, velmi oblíbená báseň, ale můžu číst třeba i francouzské básníky, Paula Verlaine, třeba mám taky rád. Slyšeli jsme básně nejen o kralupech, ale také cyklus básní o Norsku. Jak vás tento cyklus oslovil? Tak mě oslovily ty básně o těch kralupech a přiznám se, že kdybych já měl udělovat cenu, tak u mě by to ty básně o kralupech vyhrály ne jenom proto, že byly o městě, o částech města, o lutovníku, o mostě a tak dále, ale připadaly mi trošku takové zpěvnější, rytmičtější, ale jak říkal předseda, pan doktor Procházka, tady se nedá to dílo hodnotit nějakým časem, nějakým limitem. Tady jde vyloženě o to, jak člověk tu skladbu vnímá a já jsem vnímal více a více se mi líbily ty básně o městě. Festivalový večer pokračoval promítáním několika autentických fotografií z předávání Nobelovy ceny přítomné dceři Jaroslava Seiferta. Oproti jiným rokům Kralupské muzeum nepřevzalo program z jiných divadel, ale vytvořilo velice zajímavý večer čtením básní ze všech autorských sbírek, tak jak je postupně Jaroslav Seifert vydával. Podání Kateřiny Březinové a Františka Kreutzmanna jsme z každé sbírky slyšeli jednu báseň. Vše bylo prokládané skladbami na klavír od Milana Dvořáka v podání Lucie Číškové. Večer ukončil Jaroslav Hudka několika písněmi o lásce a svojí vzpomínkou na setkání s Jaroslavem Seifertem. Od udělení Nobelovy ceny v prosinci letošního roku uplyne již 30 let. V Kralupském městském muzeu je básníkova pamětní síň, v Lobečku jeho pomník a lidé putují k Seifertovu hrobu na hřbitově nad městem. Vezměme si nějakou Seifertovu knihu a přečtěme si jakoukoliv jeho báseň. Vždyť každý národ se nemůže pochlubit takovým autorem, jakým byl právě Jaroslav Seifert.